Po dlouhé době přidávám takovou malou ochutnávku, protože jsem byl celý měsíc zavřený v dílně a svářel jsem novou zahrádku, kterou už vidíte na těchto záběrech. Je to z profilu 25x25 mm nástřik Raptor a ještě budou následovat montáže světel a to si ukážeme i v dalších dílech, jak se zapojí světla, nějaké rozdíly ve svítivosti, čínský světlo versus značkový Osram světlo. A taky na těchto záběrech vidíte, jak je to auto zvedlý dvoupalcovým podvozkem, který jsem montoval v některém z minulých videí. V úpravách a opravách auta budu i nadále pokračovat, takže sledujte další videa a budu se na vás těšit.